Kdybych měl doma aspoň trochu od peněz hrby na strožoku, to bych vám všetkým aj poručil. Nebylo by tu sucho jak čím, to by sa jinak všechno mělo. Na žízeň by sa neumřelo, ale mám kapsu potrhanu, tak musím čekat, co dostanu. Ti, co v tej kapse něco mají, ti se s tím radši schovávají. Kozálka lepší je nenalitá, však co je doma, to sačítá. Tož neshledajte, to už stačí. Vy nejste tací, jste jinačí. A v tom sa spletu řeknu chlapem, do rána ti svíňa skapé. A v tom sa spletu řeknu chlapem, do rána ti svíňa skapé. Dobrá, jdeš to veričko?
Já ti za ně zaplatím. Půjčím na propisku. Dolezí zpátky, prosím. Ale to nebylo dáno do soutěže, tam dáno nové dobrovolce. Pro mě bylo rozhodně. Už ve stavu ještě pár vstupů nic, ale... Já jsem to pětku. Nejmenší mají přednost. Víty, vole. Tak dobře, já si to půjdu zvládu. Hosky, tady se bude píchat. A úplně klidně. Dosky. Dáme mu razítko na čelo. Tři věky. Tobě? Nebo mu? Já jsem tady na hlavu. Já jsem to nekoupil. Tady je to taky na druhou. Je to bylo rychle. Já jsem to nekoupil. Tady se nebyl zaseknout, Matýčel. Dva body. Ale oni jsou takový pěkný zvyk, že si nevím. Máš flašku? Je to vole! Leze tam hodně. Malinovice byla fakt dobrá, tak tam leze. Máme výborně! Dobře ty. Ty vole, tak tam bych nebyl. Tam bych nebyl. A už bych byl ženská. Štědete rce čistá, moja žele dostupá, srdce mi radostu, radostu zabůhá. Štědete rce čistá, na víc opolektá, vždycky si pod vůzy zaprvá. Píry jsou mlíc, teplo horko hic, horem dolem po mě pojď, ono to sa jenom tak nerozhodí. Ej, že se tam někde zabiješ. Špětrce čiskám, kdo kůzek zabudí, co si sám ve mně pobudí. Špětrce čiskám, kolem pasky zabudí, čiskám, valím jak na půlky. Ej, jsou nic, teplo horko. Švětrce čískám, sukénky nacvedá, už to sa v kuse fur pohledá. Švětrce čískám, po cukru zatančí, všecko sa ve mně hned rozjančí. Ej, to mric, teplo horko hic, horem dolem po mně chod. To sa jenom tak neuskou. Martinku, už tam prlí. Ne, bez. Ale cože v neoprenu, to je podvod. Krásně, nádherné děcka, to je krásné. No krásná počka, krásná pomalá. Jo? Samozřejmě. Ale s tím vždycky počítáme. Ale je fakt první. Rostík, ale taky si mohl být trošku krásný polo archivovat. A dovol, že se napustit, jo? Mohl jsem. My to neděláme pro body, ale přece jenom kurva. Takže to ne. Takže tady už jsme tam byli 4 a to máme jenom kulita. Ještě tam nemáme. Jo, každý kulita. Já už nemám.
Hoši, trošku respektu, to je největší kače, co je. Ahoj. Tady ne. Je to úplně luxus.